Vesecký areál byl vybudovaný před 10 lety v rámci mistrovství světa v lyžování. Od té doby se využíval spíš k letním aktivitám, a to proto, že na ty zimní v něm nebyl dostatek sněhu. V posledních letech se našla řada nedostatků, které se město snaží v současné době řešit. Veškeré výnosy z tohoto areálu šly v posledních 10 letech do sportovního areálu Ještěd, protože Vesec podléhal Ještědu. Toto už od minulého roku neplatí. Veškeré výnosy z tohoto sportovního areálu Vesec jdou do pokladny města a naopak město pro letošní rok připravilo 10 milionů korun. Nejbližší investicí je odvodnění plochy, která se v zimě zasněžuje, a v létě se tu koná například hudební festival Benátská. Další peníze budou putovat ve výši zhruba 2 milionů do oprav infrastruktury, to znamená zejména domů v areálu Vesci, kde budeme upravovat topení, budeme upravovat i na 3 okruzích, které areál Vesec má, asfalty, budeme opravovat i veřejné osvětlení, přípojky elektrické energie. Podle opozice se ale od té doby, co areál převzalo město, nic neděje. Já jsem přesvědčená, že dokud se tady nevytvoří nějaká společnost, tak že to úplně fungovat nebude, protože nechci říkat, že to dělají úředníci špatně, ale prostě úředník má tolik jiných povinností, které se týkají základního provozu města, že řešit takové až jako možná nadstavby potom, to jsou všechno věci, které opravdu by měl dělat člověk, který má vztah ke sportu. Správné prý není ani to, aby se zimní akce v areálu pořádaly za každou cenu. Ty zimy jsou prostě čím dál tím teplejší a pokud ta zima je dobrá, tak toho využít, ale těžko můžeme počítat, že tady budeme mít plnohodnotný lyžařský areál ve chvíli, kdy se pohybujeme v té nadmořské výšce, v které jsme. A ještě navíc jsme kousek od města, který prostě topí. Ono taky přidává nějaký 1-2 stupně a ono se to možná nezdá moc, ale ve chvíli, kdy prostě potřebujete na zasněžování aspoň těch -4-5 stupňů, tak už je to velký rozdíl.